Ahoj, jsem Maki a vítám se s dalších simíků. Dneska tady bude trošku něco nového pro vás. Já jsem teda dohrála druhý semestr tady na naší vysoké škole a můžete si všimnout, za mnou máme jiné pozadí. Trošku jsem stavěla, měla jsem chuť už i přestěhovat, protože se mi nastěhovali vlastně do mýho baráku. Tam, kde jsme bydleli na té koleji, tak se mi tam nastěhovali nový studentky a byly to za mý holky. A musím říct, byly to snad ještě větší prasata než ty kluci. Takže jsem si řekla, že vlastně na poslední semestr bychom se mohli přestěhovat do takového malého rezortu, který jsem postavila, a je to takový malinký, roztomilý a myslím si, že jako strašně takový i atypický, bych řekla, jo. Nevím, co dělá naše, ale jde asi něco stavět. Vypadá to strašně jako zajímavě. Máme tady takovou, jo, všimněte si, tady máme prostě klasika, jo, nějaký stromy. Zahrada ještě není pořádně udělaná, protože máme zimu a nechce se mi to dělat, jo. Ale máme tady teda malou střížku a mám tady dokonce i pozorovatelnu, v podstatě tady nahoře. Zároveň tady už mám trošku připravenou věc tady na to, až bychom dělali čarodějnici, a nebo čaroděj, chápeme se. Máme tady výlez nahoru po schodech, který jsem snad v životě nikdy nestavila, nebo spíš nepoužívala, a chtěla jsem tam původně dát i ty schody. Ale pak jsem si všimla, a je tady vlastně tohle, tak proč to neudělám? Mám to celý prosklený, strašně i zajímavou fasádu jsem udělala, ale když se podíváme dovnitř, tak prostě je to strašně takový zajímavý, nebo mně to aspoň přijde zajímavý. Já doufám, že se vám to líbí, nebo respektive teďka na nějakou tu dobu, co tady jsme, co tady budeme, asi tady bydlet nebudeme celou dobu, protože jsem říkala, že bych chtěla stejně bydlet u těch rodičů, aby jsme hráli stále celou rodinu. Ale myslím si, že na ten poslední semestr si užijeme tady naší Cassandru sami, a myslím si, že to bude good. Já bych se asi stejně mohla i pomalu už připravovat znova, jakoby zároveň na tu školu a zároveň i trochu do toho magického světa. Furt trošku přemýšlím nad tím, jestli teda mám jít do té víly, jak mi jedna slečna jednou psala, ale furt se tím nejsem jistá, protože mě třeba mrzí, že vlastně jak je to prostě udělaný jenom mod, tak je to v angličtině a není to v češtině, což jako mě by to nevadilo, jo, ale přijde mi to blbý, když něco točím, tak aby to bylo v angličtině a ne v češtině. Takže taková jenom zmínka a jinak vlastně školu jsme dodělali zase na A+, což jsem ráda, jela jsem jak fretka a právě máme zimu, nebo respektive to už nám začíná jaro, konečně. Zima jako je skvělá, neříkám, ale nemůžete nic dělat venku. Dokonce ségra mě už i tady navštívila. Tyjo, přestaň dělat úkoly, jdem se věnovat ségře. Se ségrou máme skvělý vztah, jakože fakt jako hodně dobrý, což jsem jako ráda. Já budu asi něco vařit rovnou i pro ní. A asi to je vše, no. Upřímně už se těším, až budeme vlastně v té celé rodině a budeme tady i s malou Roxy už něco i plánovat a dělat, protože ji vlastně máme na střední škole, pokud se nemí, no, očividně je na střední škole, takže budeme jí taky hledat něco a tak. A zároveň už můžu teoreticky zapnout i stárnutí. Já ho mám vyplý, nevím, kdo jste si toho všiml, myslím, že jsem to někde říkala, ale mám ho vyplý kvůli tomu, že vlastně na té střední škole, nebo na téhle vysoké, pardon, strašně moc času vlastně tam strávíte, což jako by jsem nechtěla zamárnit nebo umar, prostě strašně moc dnů, jo. Dá se říct, že 3 týdny, což je 21 dní, což je pomalu skoro celý život mladý dospělý. Já chápu, že to je uspůsobení pro ní, ale zase by mi vyrostla i ta Roxy, takže to jsem nechtěla. Takže to mám stoplý a zároveň přesně se těším, až si zase všechny zapnu a zároveň už se těším na našeho přítele, který prostě na nás čeká v mladší verzi a už si myslím si, že sám si říká, jo, už chci být dospělej. Když mám ještě dneska volno, sice jsem nedělala všechny úkoly, ale většinou jich máme udělaných, nevím teda, jestli ty správný zrovna na zítra, budu doufat, že jo, když tak to uděláme pak na poslední chvíli, tak byste se mohli podívat už sem pak do toho portálu, už ji trošku jakoby připravíme do toho světa, kam vlastně pak budeme trávit hodně času. Jasně, jsme tady na tomhletom pozemku, nevím proč, ale tady jsem nikdy moc nestavila. Myslím, že ani jednou jsem tam nic nestavila a my musíme se dostat do správným směrem, jo, do správným směrem, jdeme sem. Krása. Ne, že ne, ale trošku mě mrzí, že tyhle ty houby nemůžete tady sbírat, jo, to by bylo cool, prostě nějakou fakt jako echt kouzelnou rostlinu, bohužel tady snad žádná není, co bylo snad s tímhletím módem přidaný, tak byla mandragora, ještě něco, brambora možná, tak jako jo, je to fajn, ale
něco hezčího tam mohli jako přidat. Myslím si, že jinou cestou se tam nedostaneme, jakože obecně do toho světa. Myslím si, že ne, že to je jenom přes ten portál. Ale neříkám to na 100%, že to vím, ale myslím si, že to také. Kdo se nekoukal na sérii ze Simíků, kde jsme byli jako čarodějové, tak to vůbec nevadí. My se tady určitě projdeme všechno. Máme tady hlavní budovu, kde vlastně můžete čarovat a najde tady úplně všechno. A musíme se samozřejmě seznámit s třema, nebo jsou tam tři, ale stačí nám jenom jeden. Hlavní kouzelníci tam jsou. A musíme se s jedním strašně moc kamarádit, aby nás to v podstatě naučil a mohli bychom jít dál. Máme tady samozřejmě, jsou tady furt ty stejný. Já se divím, že ty lidi nikdy nechcípnou. Ona je furt, ne, vlastně předtím, ne, vždycky byla duplace, to je jedno. Máme tady tuhletu ženu paní, která je nezbedná magie, pak tady máme blondiáka, který je teplej. Ne, tak už tady máme ženskou, když hrajete Simíky z začátku, tak tam máte chlapa, který je teplej. Máme Luci, neskrocená magie, to mě celkem se zamlouvá, že to není chlap, ale že to je ženská. A pak tady máme ještě poslední, a to většinou vždycky byl takový silnější, tmavší týpek, ale teďka ho, jo, tady jde, ano, furt je tady stejnej, furt je tady, jo, a on ještě není v tom patře, ano, praktická magie. Rozhodně se chci naučit všechny kouzla, takže vlastně je to asi jedno, s kým si pokecáme, ale celkem se mi zamlouvá ta ženská nahoře, protože je to někdo jiný, takže mi to přijde dost zajímavý se s tím člověkem seznámit, protože s tím klukem je to strašně těžký. Jako se mu zavděčit nebo tak, takže rozhodně zkusíme tuhletu magii, nebo tuhletu paní. Dobře, nemusíš se ty vokou učit, jo, teďka. Jako musíš se nechat, že je hezká. Jako proti tomu týpkovi tak je moc hezká, jako obecně jako hezká ženská, líbí se mi to. A je zajímavý, že i ten týpek předtím tak měl červený oblečení, takže asi očividně u této magie prostě musíte mít červený oblečení. Tak, jdeme se seznámit, já bych se možná mohla převlíknout z tohleto hábitu, protože neříkám, není to špatný, ale vypadá to líp. Tohle to, co máme. Vůbec nevím, jak bych jako na ní měla, jak to říct, zapůsobit. Ale budeme to, nebo pojmeme to jako dospělí a nebudeme se tady bavit třeba o škole nebo tak, nebo chlubit se svaly, ale prostě něco zajímavějšího. Očividně je veselá, tak to je celkem dobrý, tyjo, jakože možná se mi líp s ní komunikuje, rozhodně. Vlastně když jsem ta sirena, nebo siren, morská pana, chápeme se jako sirena, tak bych tady jako mohla jako na ní zapůsobit tím, že jako jí trošku oblbnu. Kusíme to, dala jsem tam, aby jako okouzlující sirénu, tak uvidíme. Je nezaměstnaná, ok, tak to jako chápu, čo, k čemu prostě by potřebovala práci, když je tyjo hlavní kouzelník. Tyjo, hezky zpívá, tyjo. Já nevím, jestli s touhletou naší týpkou máme nějaký zpěv, ale rozhodně jsme něco zpívali. Ale momentálně to nevidím, já jsem zpěv... tady. Zpěv čtvrtá úroveň. Jako rozhodně to znělo líp, než když začnu zpívat normálně, jo. Jako rozhodně. Máme už nějaké utvořené mínění, tak se koukneme, na co to tam je. Středoškolačka, jasný, veselá dítě ostrovu. Že by možná byla taky mořská pana, to bychom se mohli zeptat. A zbližování díky společnému strávenému času, jasný. Vypadá to nadějně. Proč jsem momentálně hysterická? To mám se poprvé, kdy se mi objevila tahle ta aspirace, že jsem hysterická, ale cool, jako. Zjistila, jakou má orientaci, to mě zajímá. Nikdo. To je taky dobrý. To je taky dobrý. Já se dím, že to tam trošku není... Jo, to mě zajímá, jo, kdyby tam byl ten týpek, který vím, že je rozhodně jako teplej byl, tak jako jestli by byl... Jako jestli by tam dal někdo, nebo že mu ta jedno, nebo tak, prostě to byl vykroucený kluk. Já teďka hledám celou dobu jako na to, abych se mohla teda zeptat, zda není mořská pana. Já to zabohla nemůžu najít. Předtím to bylo tak jednodušší, že se tam prostě našli red a teďka jak to je tady rozdělený, tak vůbec nevím. Zeptat se, jestli je mořská pana, to mě zajímá.
možnost tam je, když teda jako dítě moře, že jo, takže by tam jako možnost byla. Sice je malá pravděpodobnost, že prostě většinou jako najdete takhle tu mořskou panu jako na souši, nebo chápeme se, že jako v normálním světě, ale možnost tam je, sice malá, ale je. Jak vás to napadlo? Dobře, nejsem si jistá, teda zda je nebo není, protože nám to neřekla vysloveně. Řekla nám jenom, proč si to jako myslíš? Tady jsme se nejlepšími kamarádkama, takže rozhodně si tuhle tu osobu asi nechám v blízké okolí, protože se můžu od ní hodně naučit a rychleji se o tom můžeme hlavně naučit. Máme ji fakt jako hodně dobře načatou, takže si tady přečteme knížku Košťáci, o kterých vlastně jako musíme vědět a vrátíme se zpátky domů, protože nám za chvilku se začíná škola. A bylo by to dost nepraktický nemít všechny úkoly, takže hlavně musíme udělat všechny úkoly. Teď si říkám, že mi tady úplně jako chybí bazén, když tady jako máme vlastně naši mořskou panu, ale říkám si, jako, že bych tam nedávala bazén, ale hodíme tam výřivku, ať jakoby tady tolik toho místa jako nezaberu, protože to se tam ten bazén jako bere hodně místa, ale dáme si tady, jak to říct, no, prostě krásnou vanu, výřivku. Uvítací vrstce, které nám sem někdo přišel. No, tak asi pozvat soused dovnitř, no jasný. Všem poděkujeme, že přišli. Jako zkamarádíme se, že jo, zdařili přivítat, no jasný. Nechcete vybavovat. Poděkovat za příchod, doufám, že si jako něco přinesla. Je zlá, no ty bogo, já si tam ještě pozvu nějakou husu, která je zlá, ty bogo. Ani nevím, jestli do té školy teďka, když jakoby ještě to, tak tady máme, že jo, semestrální psát. Jo, dvě napíšem a dvě a jednu, jdeme na zkoušku a jednu tady děláme tady, tohleto. Okej, okay. Dobrý vědět, protože bych byla nerada, když už mám jakoby pondělí a v pátek je jakoby zase poslední den, takže bych to jako neměla, že jo. Co jsem tak koukala, tak v pondělí mám jako asi nejvíc času, maximálně odpoledne, že teda máme zase hry, což jako je pohoda. Tohle si dodělám a rovnou si udělám jídlo, že jo, aby tady nebyla ohladu. Dáme si jenom jídlo pro sebe, že jo, jim prostě nebudeme vařit. Oni jsou jenom na návštěvě. Zahrajeme si tady turnaj v té naší hře, protože to tady máme za úkol, tak to chci ještě stihnout do těch 6. Sice za 2 hodiny vlastně jdeme do práce, jakoby, no jasný, že tam chci jít. Tak tady musíme udělat prostě tohleto a třeba nás i povýšej, protože už mě jednou povýšili, což jsem ráda, takže máme úroveň jakoby 2 a to jako všechno, no. Šla nám jakoby do práce. Ježiš, co se mnou tady chce povídat. Mám jí pozvat na rande, jasný, pozví na rande. Šli jsme do práce, myslím, že očividně Cassandra se taky pojí tmy, nebo něco taky, a bojí se hlavně ohně, takže já jako jsem si tam dala i kropany, můžu ho zapálit, protože Cassandra se bojí ohně. To je hrozná debilita, ale bohužel je to tak. To se mi dostalo do prdela. Jak to říct? Ona mi umřela. Kvůli tomu, že na mě spadl meteorit. Ona se šla schovat a nebyla dostatečně rychlá. Já jsem přišla od dceru. Teďka nevím, jak se v tom mám zachovat, jo. Jestli jako že vrátit to zpět a mít jí. A nebo prostě smířit se s tím, že mi umřela dcera. A dohrát tu druhou. Já nevím. Upřímně nevím. A bojím se tady na cokoliv kliknout. Úplně vidím, dneska naštěstí, co to točím, tak to vydávám, tak já úplně vidím, že to možná se stříhám. A nebudu to ukončovat, nic, a uvidím, co mi tam napíšete vy, jestli si ji mám zachránit. A nebo ji teda nechat mrtvou. Já nevím. No je to dilema, tady to ukončím. A přitom už jsem byla dokonce i té vysoké školy, zítra už jsem měla dělat poslední zkoušky. Bože, dobrá, no nic. Teďka nebudu říkat, jestli se vám to líbilo, protože jsem úplně vyděšená a nevím, co teď. My se uvidíme u dalšího videa a teda buď ji tam necháte, nebo ne. Takže tak. Mějte se hezky a čus.